Vítejte u podcastu Aloisovy otázky pro pečující o blízké s Alzheimerovou nemocí, který pro vás připravuje nadační fond Seniorina. Hezký den, moje jméno je Jarka Švarcbachová a dnes budu klást Aloisovy otázky paní Martině Tesařové, vedoucí odlehčovací služby organizace Cesta domů. Vítejte v našem podcastu, Martino. Dobrý den. Dobrý den. Cesta domů je známá především jako domácí hospic a ten poskytuje odbornou péči umírajícím a jejich rodinám. Vy ale v Cestě domů vedete odlehčovací služby a mě by zajímalo, jak s tím hospicem souvisí a jaké vlastně všechny služby nabízíte. Odlehčovací služby s hospicem souvisí velice úzce, protože hned záhy po založení domácího hospice vznikla potřeba o rodiny pečovat nejenom po té zdravotní a psychosociální stránce, ale i po té úplně praktické stránce, hlavně pomoc s hygienou, pomoc s péčí nebo vystřídání pečujícího. Takže odlehčovací služby vlastně byly registrované jako sociální služba asi půl roku po vzniku domácího hospice a postupně se rozvíjely. Od té původní myšlenky být jenom pro hospicové pacienty jsme odlehčovací služby rozšířili pro i lidi dlouhodoběji, těžce, vážně nemocné, tak abychom byli schopni i naplnit kapacitu našich asistentů a taky proto, že zvlášť lidé, co dlouhodobě pečují, tu pomoc hodně potřebují. Často potřebují vystřídat, ulevit si, nebo je i samotná péče pro ně fyzicky náročná. Většina našich klientů jsou lidi upoutaní na lůžko nebo lidi s výrazně omezenou mobilitou, takže to je vyloženě i potom fyzicky náročné jim třeba pomoct s hygienou nebo s nějakými přesuny. Takže odlehčovací služby jsou další podpora pro pečující, a to jednak, když pečují o někoho v závěru života, ale právě i pro ty, kdo se starají o lidi dlouhodobě nevyléčitelně nemocní, to je vlastně ta naše cílová skupina. Lidé těžce a nevyléčitelně nemocní, ale mohou to být i dlouhodobé nemoci typu třeba Alzheimerova demence nebo Parkinsonova nemoc nebo nějaké jiné dlouhodobé nemoci. Roztroušená skleróza, ALS, všechny možné nemoci a obtíže, které si umíme představit. Částečně ti klienti odlehčovacích služeb a klienti domácího hospice se propojují. Taky se stane, že k někomu začneme chodit v době, kdy ještě zdaleka není v samotném závěru života, ale třeba po pár měsících nebo letech, co tam dochází odlehčovací služba, se zdravotní stav zhorší natolik, že ten člověk potřebuje i tu specializovanou zdravotní péči mobilního hospice, takže se k té odlehčovací službě připojí hospicová péče. A já jsem ráda, že jste zmínila, že Cesta domů je známá jako domácí hospic. To jsme rádi, že vnímáte tuhle organizaci už jako známou, snad aspoň v Praze, kde poskytuje přímou péči. My se snažíme vlastně taky už od počátku vzniku organizace, což už je přes 20 let, být známý po celé republice jako organizace, která i působí osvětově v oblasti paliativní péče, péče v závěru života. A máme teda kromě té hospicové péče a odlehčovacích služeb i poradnu, odborné sociální poradenství, která funguje celorepublikově na základě telefonických konzultací. Na osobní konzultace je možné přijít teda jenom do Prahy. Mm-hmm. Ale máme i internetovou poradnu, takže a opravdu ty dotazy přicházejí z různých koutů republiky, takže nejsme jenom takhle vyloženě lokálně zaměření jenom na tu přímo poskytovanou péči v rodinách. Mm-hmm. To telefonní číslo, předpokládám, najdou na vašich stránkách nebo znáte ho z paměti? Z paměti ho neznám. Ale najdou ho na vašem webu, který... Ano, na webu Cesty domů, tam je rozcestník péče, se jmenuje ta záložka, a tam jsou zmíněné všechny služby přímé péče a potom máme i rozcestník osvěty, kde jsou i zmíněné publikace, které vydáváme a různé osvětové aktivity, webináře, kurzy a další. Dobře, vy jste několikrát zmínila, že vlastně za tou péčí, za tou sociální službou odlehčovací dochází ty pečovatelky profesionální domů. A není to ale asi jediná forma té služby, předpokládám, nebo vím o tom, že máte ještě jiné formy, že se neodehrává ta služba jenom v domácnosti toho nemocného,
ale taky někde u vás, kde to je a jaké služby to jsou? No, je to tak. Já jsem tu domácí, tu terénní službu zmínila v souvislosti se vznikem domácího hospice. A z těch 21 let, co Cesta domů funguje, tak 18 let probíhala jenom tou terénní formou. Ale od roku 2020, kdy Cesta domů díky štědrému dědictví získala vlastní budovu, vlastní prostory a mohla vybudovat i pobytovou službu, tak nabízíme právě i pobytovou odlehčovací službu. Zároveň se snažíme, aby ten charakter byl hodně domácí. Ta služba je velice komorní, máme tam jenom 4 jednolůžkové pokoje, takže to je v podstatě takový větší byt, větší domácnost. A díky tomu, že tam máme takhle malý počet klientů, tak jsme schopni i tu službu hodně individualizovat. Každý klient před nástupem k nám vyplňuje dotazník o zvyklostech žadatele, takhle se to jmenuje ten formulář, kde prosíme, ať už ten klient sám, nebo mnohdy to je spíš jeho rodina, která nám tak zachytí, na jaký denní režim je zvyklý, co je zvyklý jíst, nebo naopak, co mu dělá obtíže, nebo co nemá rád, jaké chování, jak je zvyklý trávit svůj čas. A snažíme se, a myslím, že se nám to daří tak v 80% podobně, nebo nastavit to tak, jak je ten člověk zvyklý doma, aby pro něj změn bylo co nejméně. Podle čeho se ti rodinní pečující rozhodují, o jakou službu by měli požádat, jestli raději v domácnosti toho nemocného, nebo kdy je ten čas, kdy využijí tu službu v té vaší pobytové službě? Musím říct, že mnohdy se vůbec ty požadavky rodiny se tříbí v průběhu různých konzultací. Mnohdy nejprve žádají o zdravotní služby a třeba až po telefonátu se zdravotní sestrou se ukáže, že to, co nejvíc rodinu trápí, je spíš ta praktická stránka péče. A často lidi to vnímají v takovém, a ono to i je velmi komplexní. Když člověk ulehne na lůžku, tak pokud není správně polohován a dobře pečováno o pokožku, tak mohou nastat dekubity a rodiny už rovnou mají pocit, že to je něco, o co by se měli starat zdravotníci. Ale ve fázi té prevence, nebo ani zdravotník nebude chodit polohovat každé 3 hodiny a přebalovat člověka, očišťovat ho tak, aby třeba se předcházelo dekubitům, takže mnohdy naopak jako první přichází do rodiny terénní odlehčovací služba v případě našich klientů a často po nějaké době intenzivní péče rodiny zjistí, že by potřebovali si odpočinout víc než jenom na tu hodinku dvě, kdy tam přijde asistent. Ta námi poskytovaná odlehčovací služba není celodenní vystřídání, aby ten pečující třeba mohl chodit do práce nebo mohl na dlouhý čas odejít, ale je to opravdu spíš pomoc s tím, co je v té péči nejobtížnější, nejnáročnější. Takže obvyklá doba návštěvy je kolem hodiny a obvyklá náplň hygiena na lůžku a třeba spojená s nějakým podáváním jídla nebo převlečením postele nebo drobnou pohybovou aktivizací. A to samozřejmě těm pečujícím ulevuje, ale není to ten čas, aby úplně se třeba pořádně vyspali. Nebo mohli sami odjet do lázní, nebo si vyřídit svoje doktory. A v tu chvíli přichází poptávka po pobytové odlehčovací službě. Takže to je taková nejčastější trajektorie. Nejdřív terénní služba, potom doplněná i o občasné pobyty. Ale jsou i lidi, kteří se nás vyloženě najdou jako pobytovou službu, a naopak třeba terénní péči mají zajištěnou nějakou jinou organizací a u nás využívají jenom ty pobyty. Mm-hmm. 4 lůžka, to je opravdu, jak jste říkala, v podstatě jako doma, ale dovedu si představit, že ta kapacita je brzy naplněná, tak co pak? Máme síť různých jiných organizací, máme zpracovanou i takovou tabulku respitních pobytů v Praze a Středočeském kraji, kterou posíláme zájemcům. A nebo v případě, že ta rodina už se nám víc svěří o situaci toho svého blízkého, tak jsme schopni nasměrovat na konkrétní organizaci. A tady teda musím zmínit výslovně Centrum Seniorína, se kterým se jako služby, myslím, hezky doplňujeme. Naše služba je především pro lidi s velmi omezenou mobilitou. My jsme připraveni se postarat i o člověka plně ležícího,
ale nejsme připraveni se postarat o člověka, který je mobilní, ale s pokročilou demencí. A hrozí u něj třeba, že by opustil to naše zařízení pobytové, nebo že bude vstupovat do pokoje jiným klientům. A tady ty klienty, kteří naopak jsou ještě mobilní, aktivní, spíš vyhledávají přítomnost dalších lidí a vyžadují nějaký program, tak se snažíme směřovat na Centrum Seniorína. A naopak třeba ty, kde ty služby nejsou nastavené pro mobilní lidi, tak jsou směřováni k nám a na to my připraveni jsme. No, to mě těší tady, že to zmiňujete, protože my obráceně vlastně to taky víme, že tam zas v Centru Seniorina je to omezení, že nemáme dostatek pomůcek pro ležící a i mobilní klienty, takže zas doporučujeme obráceně cestu domů nebo jiný služby, kde víme, že je dobře o ně postaráno, takže taky si vážím té spolupráce mezi těma našima organizacema. Vy už jste to teda trošku tím tu předchozí odpovědí nakousla, že jsou teda asi nějaká kritéria pro příjem do vašich služeb. Když se někdo už pro ně rozhodne, mohla byste nějak to shrnout, na základě čeho vlastně přijímáte do té služby a koho nepřijmete? Naše cílová skupina je vlastně hodně široká. My, pokud to termínově pasuje, požadavky rodiny a naše volné kapacity, tak se snažíme hledat způsob, jak jsem říkala, cílová skupina lidé dlouhodobě těžce nebo nevyléčitelně nemocní je hodně široká. To mohou být i lidé se srdečním selháváním v různé fázi pokročilosti té nemoci. Spíš tam máme taková, jako pár kritérií, kdy je to velmi rizikové nebo kdy nejsme schopni. A to je právě mapování lidí s demencí v té fázi, kdy, jak jsem říkala, jsou ještě pohybově aktivní a zároveň už velmi dezorientovaní. A hrozí teda, že bude jejich bezpečnost ohrožena tím, že my nejsme uzavřené pracoviště. Takže máme přímo z toho oddělení vstup na terasu a potom výstup jako do budovy ke schodům a do chodby. My jsme schopni tam zamknout, ale děláme to jenom třeba přes noc, jako takové krátkodobé opatření. A ve službě pro tento počet klientů, vlastně v tom směnném provozu, je vždycky jenom jeden asistent. Potom přes pracovní dny, tam je ještě aktivizační pracovník a máme tam i kancelář, já jako vedoucí a potom koordinátorky i pobytové, i terénní služby, jsme tam nějakým způsobem k dispozici, ať už pro komunikaci s rodinami, nebo trošku pomáháme i s klienty a jsme třeba schopni, kdyby se tam někdo objevil na chodbě a měli bychom podezření, že opouští naše pracoviště, tak jsme schopni tady tomu zamezit. Ale potom v noci nebo o víkendu, kdy tam je člověk ve službě sám, tak už nejsme schopni garantovat plné bezpečí ve chvíli, kdy tam jsou lidi, kteří by se prostě rozhodli, že odchází. A nejsme schopni vždycky prostě zajistit, že to ohlídáme. Ale pokud je teda ten člověk, ten nemocný, už ležící a zároveň teda je to v důsledku různých nemocí, ale především je to taky už třeba poslední fáze ty Alzheimerovy nemoci, tak takové pacienty nebo klienty přijímáte do té pobytové služby, protože vlastně ležící klient nemůže odejít. Ano. A přestože má teda už demenci, tak jste schopni se o něj postarat. Ano. Demence samotná o sobě není kritériem, kvůli kterému bychom nepřijali do služby. Spousta lidí má demenci jako přidruženou k dalším nemocem a nemusí být plně ležící. Často máme lidi, kteří třeba s nějakou dopomocí jsou schopni přesednout z lůžka na vozík nebo si sednout ke stolu, ale už nejsou tak na tom pohybově, aby úplně ušli desítky metrů. Je to spíš takové to popocházení v rámci pokoje a to jsme schopni zvládnout. Dalšími kritérii, co potom zhodnocujeme, je ten zdravotní stav. My jsme sociální služba, tím, že jsme takhle malincí, tak tam nemáme zdravotníka, takže potřebujeme dobře zmapovat s rodinou, že ten klient případný nepotřebuje nějakou péči, kterou by vyloženě musel poskytovat zdravotník. A nebo, když to tak je, tak se snažíme, aby rodina zajistila agenturu domácí zdravotní péče
Takže se stává, že pak dochází sestřička například píchat inzulín nebo dělat nějaké převazy speciální nebo cvičit, rehabilitovat nějaké konkrétní cviky. Občas se i stane, že člověk, který je u nás na odlehčovacím pobytu, je opravdu už v pokročilém stádiu nějaké vážné nemoci a už se očekává, že ten stav se může zhoršit až opravdu do té závěrečné fáze a že úmrtí by nebylo překvapením pro nikoho. Často je to tak, že takovýhle klient už je třeba i pacientem ambulance cesty domů. Cesta domů kromě mobilního hospice má i ambulanci paliativní a podpůrné péče, což je takový předstupeň vlastně hospice. Lékaři v rámci téhle ambulantní péče mohou jezdit za pacientem domů ve chvíli, kdy už ten člověk sám není schopen navštěvovat lékaře nebo třeba ty paliativní ambulance v nemocnicích. Ale ještě není úplně nutné, aby byli zdravotníci k dispozici 24 hodin denně. Takže často to už je pacient ambulance, zároveň jde k nám na odlehčovací pobyt, třeba na 2-3 týdny a v rámci toho pobytu se jeho zdravotní stav začne horšit. Potom kontaktujeme rodinu a domlouváme se, jestli v téhle chvíli si chtějí svého blízkého vzít domů a úplně ty poslední dny ho doprovodit tam s podporou mobilního hospice, a nebo nabízíme i možnost, že ten klient zůstane u nás, taky přizveme mobilní hospic, aby zajišťoval tu zdravotní stránku péče a rodina může chodit na návštěvy k nám a vlastně doprovodit svého blízkého v rámci té naší odlehčovací služby. To se stává, některé rodiny se rozhodnou, že toho svého blízkého už nechtějí převážet na poslední dny života, že už ten převoz sám o sobě je zátěžový a náročný, naopak ho navštěvují v těch našich prostorách. A ze zpětné vazby rodin se nám potvrzuje, že to naše přání, aby i pobytová služba působila jako ta domácnost nebo jako domácí péče, se daří, protože rodiny, které tam doprovází své blízké v posledních dnech, říkají, že se tam cítí jako doma. Má to pro ně trošku i tu výhodu, že se tam nemusí starat o to, jestli je utřený prach a umyté nádobí, ale opravdu mohou sedět u lůžka svého blízkého a být tam pro něj. To zní úžasně a věřím, že kdo o tom doteďka nevěděl a poslechne si náš podcast, je v té situaci, tak možná se vám zvýší, budou zvonit víc telefony než dosud, aby jsme jim tu službu, nebo aby vy jste jim tu službu mohli poskytnout. Přesto mě teda u toho napadlo, když jste říkala vlastně, že převoz zpátky třeba domů může být už fyzicky i jinak náročný pro toho odcházejícího člověka. Ono s tím souvisí asi i to, že v té domácnosti není takové vybavení, jako nevím, mě napadá polohovací postel a další věci, co by si museli ti rodinní příslušníci pořídit nebo zajistit. Přesto vlastně ten trend tady poslední dobou je podporovat ty rodiny nebo ty nemocné tak, aby mohli co nejdéle setrvat v tom jejich domácím prostředí. Přestože to není jednoduché, co byste jim poradila, doporučila, jak toho mohou docílit, co udělat pro to domácí prostředí nebo jaké pomůcky mohou využívat a jak vlastně co nejlíp, co nejdýl pečovat o své nemocné doma. My máme s pomůckami široké zkušenosti a tím, že jsme služba pobytová, tak můžeme mít ten luxus, že máme širokou škálu pomůcek a každému klientovi nabídneme to, co zrovna jemu vyhovuje. Někdy doma lidi naráží na nějaké omezené prostorové možnosti a některý typ chodítek, třeba chodítko vyšší s takovým pultíkem, do kterého se člověk může jakoby opřít rukama pohodlně a zvýší mu stabilitu a komfort, tak v některých bytech se s ním těžko manipuluje, obtížně se tam takovéhle chodítko vejde. My jsme velcí zastánci polohovacích lůžek. Myslíme si, že zjednoduší péči mnohem dřív, než když je člověk už úplně nepohyblivý a ulehlý na lůžko. Ale i třeba vstávání z běžného gauče nebo z běžné postele je někdy pro lidi náročné.
Zatímco to polohovací lůžko si můžete prostě na vstávání vyvést, tak aby člověk už byl víc ve stoje než v sedu, když se zvedá, a i na nějakou péči nebo pomoc, manipulaci, pomoc s převlíkáním na posteli si může ten pečující s lůžkem vyjet nahoru a šetří tak svoje záda. Setkáváme se s tím, že ležet na vlastní posteli je něco, čeho se lidi neradi vzdávají. Že to je velký kus toho, kde se cítí komfortně, kde se cítí doma. Často manželské páry jsou zvyklí ležet na dvou lůžku. A když najednou jednomu nabídneme polohovací postel, tak to znamená, že rozdělíme manžele, kteří posledních 30-40 let života spávali vedle sebe. Někdy ta pobytová služba je taky příležitost, jak si to vyzkoušet někde jinde, zjistit, že to vlastně má něco do sebe a je pak snaží i doma některé změny zavést. Třeba zrovna polohovací postele se dají vypůjčit, cesta domů má svoji půjčovnu, ale těch půjčoven je po Praze poměrně mnoho, nebo i po celé republice. A ta polohovací postel dneska je i rozkládací, to znamená, že se docela dobře do té domácnosti dá přivést, na několik dílů složená, nemusí se stěhovat celá v kuse, ale samozřejmě zabere trošku víc místa než běžný gauč. A hlavně, aby plnila dobře tu funkci a mohla jezdit nahoru a dolů a do sedu, tak potřebuje i trošku prostoru kolem sebe, ne natěsnané poličky a spoustu nábytku kolem. Takže jistý prostorový nárok to je, ale máme zkušenost, že zvlášť při té dlouhodobé péči se to hodně vyplatí, protože to ušetří spoustu sil, jak pečujícím rodině, tak to i zvýší komfort toho nemocného. Kromě polohovací postele, jaké další pomůcky byste doporučila nebo nějaké jiné typy pro prodloužení toho pobytu v domácím prostředí a pro zjednodušení té péče? Druhý hit za polohovací postelí, které teda mimochodem u nás říkáme královna všech pomůcek, tak takový druhý hit je pojízdné toaletní křeslo, které jednak může sloužit k tomu, že zvlášť v noci, když lidi vstávají, potřebují na záchod, nemusí chodit daleko, můžou to mít u postele, ale pokud je pojízdné, je potřeba dohlídnout na to, aby bylo zabržděné. A proč pojízdné? Zároveň ta toaletní křesla, neboli lidově řečeno gramofony, jsou užší než klasické invalidní vozíky, takže projedou většinou i dveřmi šedesátkami, prostě dveřmi do koupelny, do záchoda. A ve chvíli, kdy člověk už je třeba trošku vratký, nebo v rámci dne jeho síly mohou kolísat. Třeba ráno je plný síly, ale večer už je trošku unavený a už hrozí, že někde zaškobrtne nebo se mu zamotá hlava, tak se dá jednoduše posadit tady na to pojízdné toaletní křeslo a dovést k posteli. Takže to je taková víceúčelová pomůcka, která může sloužit nejenom vyloženě pro to vyprazňování, ale i pro přesun po bytě. Já bych se teď ráda zeptala na takovou, bych řekla, globální otázku k cestě domů, jestli má nějaké zásady nebo nějaké hodnoty, které byste vypíchla, pro které byste si třeba i sama tu službu pro blízké zvolila. Je něco takového? Hodnoty v cestě domů máme formulované a sdílené a mě to moc těší, když i s týmem asistentů se bavíme o úplně konkrétních situacích, které potkávají v rodinách a občas se snažíme si je nasvítit z hlediska těch našich hodnot. A docela se nám to potkává. To mě těší a proto bych i pro své blízké cestu domů volila. První z hodnot, která mě napadá, je lidskost. To může znamenat lecos, ale to, jak tomu rozumíme my v cestě domů, tak to je pochopení, možná jistá neformálnost. Přicházíme do té rodiny nejenom jako profesionálové s nějakou dovedností, ale i jako lidi, kteří se snaží se seznámit a porozumět s příběhem každé rodiny a tu péči poskytovat i s nějakým osobním zaujetím.
Zmínila jsem profesionalitu, tak to je další z hodnot. Snažíme se, aby všichni naši pracovníci byli průběžně vzdělávaní, aby dělali svoji práci co nejlíp, aby měli podmínky pro to jí dělat dobře, to znamená i třeba nějaké pomůcky specializované, aby uměli zacházet s těmi pomůckami, které máme k dispozici, a tady ty dovednosti, aby taky předávali dál. A leckdy to je, že se pečující rodina trošku i jako zaučuje od nás, nebo snažíme se dát nějaké tipy, jak tu péči si zjednodušit i v domácím prostředí. A hodně důležitý je pro nás i respekt, což je zase široký pojem, ale jak mu rozumíme my. Respekt k tomu, že každá rodina má nějaké svoje zvyklosti, nějak nastavené vztahy. My tam vstupujeme jenom na nějaký krátký čas, na často takovou těžkou fázi života té rodiny, kdy se potýkají s nějakou nemocí nebo s blížícím se koncem života. A vůbec není naším úkolem si říkat, jestli tam něco funguje dobře nebo špatně, nebo jestli by měl někdo dělat něco jinak. Ale s velkým respektem přicházíme do toho prostředí, snažíme se podpořit pečující v tom, aby to zvládli co nejlíp. Snažíme se podpořit nemocné v tom, aby taky tu situaci svoji unesli. A mnohdy ti naši klienti už nejsou moc schopní svoje potřeby formulovat. Takže se snažíme je nějak vnímat a někdy dělat i takové tlumočníky těm rodinným pečujícím, možná trošku přibližovat nebo zprostředkovat nebo poukázat na to, jak potřeby klientů vnímáme. Protože v rodinách někdy už jsou takové zaběhané vzorce nebo pečující už jsou tak unavení, že třeba nemají prostor pro to úplně vnímat všechny detaily. Mm-hmm. Děkuju. No, vy vlastně mluvíte, to z toho vašeho hlasu cítím tak zaníceně, nebo respektive, že ta služba, sama jí věříte, sama byste svoje blízké do té služby svěřila. Jak dlouho už pracujete v Cestě domů, že je vám tak vlastní? V Cestě domů pracuju 7. rokem a mám s ní zkušenosti právě i ty klientské, ještě než jsem do Cesty domů nastoupila. Tak za mými prarodiči chodili právě asistenti z odlehčovacích služeb. To bylo první, kdy jsem s Cestou domů takhle nablízko byla v kontaktu a moc se mi líbilo, jak s nimi pracují. A shodou okolností, když jsme tady v Alojzových otázkách, moje babička taky měla demenci a asistentka se jí moc trpělivě věnovala, dělala s ní i nějaký trénink paměti. Ale to bylo trošku, ta služba za těch 10 let už je dneska trošku jinde, než byla tehdy. Takových klientů už nemáme moc. Ani asistentů, kteří tohle umí. Jak, co zahrnuje vaše práce? Jak vypadá váš běžný den nebo týden v roli vedoucí odlehčovací služby? Moje práce je hodně pestrá a to se mi na ní právě líbí. Jako vedoucí mám nějaké svoje úkoly strategické a dlouhodobé. Když to začnu takhle jako ze široka, tak když v Cestě domů formulujeme strategický plán nebo navrhujeme rozpočet, nějaké změny, inovace, údržbu, věci, které se týkají chodu a provozu té služby. Potom taky mezi moje pracovní náplně patří, když doplňujeme tým nebo obměňujeme, tak se podílet na výběru nových lidí a jejich zaškolování. S těmi, co už u nás jsou, tak na nějakém vyhodnocování jejich práce. Ale to jsou ty věci dlouhodobé, ke kterým se dostanu sem tam. Co se týká každodenních činností, tak jak už jsem zmínila, naše kancelář je v rámci té pobytové služby. Jsme sice za prosklenými dveřmi, ale ty jsou většinu času otevřené. Takže jedním uchem pořád slyším, co se děje u klientů. A taky máme na stole pevnou linku, kontaktní telefon pro rodiny, pro zájemce o službu. A nebo na ní volají rodiny, kteří mají u nás svého blízkého a ten blízký už třeba není sám schopen telefon obsluhovat. Takže přes tu naší pevnou linku buď to od nás získávají informace, nebo je to přenosná pevná linka, takže můžeme ten telefon odnést ke klientovi na pokoji. Takže denně komunikuji s rodinami, kteří u nás někoho mají ve službě nebo chtějí vědět, jak to u nás vypadá,
nebo si chtějí rezervovat termín. Denně komunikuji s asistenty, kteří jsou ve službě, a když potřebují, tak mám k dispozici další ruce, které mohou občas třeba přijít a pomoct s péčí u klienta. To znamená, to není úplně denně, ale týdně, řekněme, se taky vyskytnu na pokoji u klientů a pomáhám s nějakou péčí, když je asistent zrovna jinde. Za to jsem ráda, že i jako sociální pracovnice a vedoucí služby můžu znát tu práci opravdu do nejmenšího detailu a výjimečně, když je potřeba nebo když vypadne asistent kvůli nemoci ze dne na den, tak jsem schopná i odsloužit službu u klientů. Vždycky klientům říkám, že to možná nebude úplně tak, jak jsou zvyklí od těch asistentů, co to dělají každodenně, ale jsem schopná to nějak taky zajistit a dává mi to velký smysl. Díky tomu taky vím, jaké úkoly na asistenty čekají, mám lepší pochopení pro jejich práci a když od nich něco vyžaduju, tak taky vím, jestli to jde zvládnout nebo nejde. A pro rodiny, když si potom volají o nějaké informace, tak jsem vždycky ráda, když o klientech vím víc, než co se jenom dozvím z předání nebo zápisů, ale když to mám, tak říkajíc, z první ruky. Takže ta moje práce zahrnuje jak administrativu, zakládání žádostí o péči, návštěvy v rodinách, sociální šetření, o to se dělíme s koordinátorkou, a koncepční věci, tak i tady tu podíl na té úplně každodenním provozu odlehčovací služby, a to se mi moc líbí. No, vy už se to sama zmínila, já to vnímám podobně, že to je opravdu smysluplná práce, ale zároveň je emočně i jinak náročná. Sama o tom něco vím. Jak relaxujete, jak si čistíte hlavu? No, především mám skvělou rodinu. Mám manžela a dvě dcery. Dcery už jsou v tom věku, kdy už se dá říct, že skoro dospělé, nebo té jedné je 20, druhé 17. Takže to je ta skvělá fáze mateřství, kdy já už se o ně nemusím starat ve smyslu pečovat o ně intenzivně. Už je to jenom takový ten trošku rodičovský dozor. A zároveň je moc fajn se občas, když se zadaří a potkáme se doma, tak spolu sdílet, mít spolu už úplně zase jiný vztah. Teď už to je mateřství za odměnu. Tak to je pro mě velký zdroj naplnění, že mám i s kým a jak hezky trávit svůj volný čas. Ráda chodím venku. V létě, když to jde, nebo i v zimě na běžkách, tak chodím po horách. Jelikož bydlím v Praze a pracuju v Praze, tak aspoň kousek do práce jít pěšky, po případě si jít zaběhat. A tady na ty činnosti jsem ráda sama. Tak jak jsem v práci pořád obklopená lidmi, doma vlastně vyhledávám společnost svých nejbližších, někdy se dětem trošku vnucuju do pokoje, ale toužím po komunikaci, ale jsou i chvíle, kdy toužím být úplně sama venku v přírodě a jenom nechat plynout myšlenky a trošku zaměstnat tělo, aby mě poslouchalo a dobře fungovalo. To zní úžasně, skoro bych si řekla, že už se těším na vánoční prázdniny, že člověk bude mít víc času na podobné aktivity a relax. A napadá mě taky s těma blížícíma se Vánocema, že pro řadu lidí jsou to svátky radostné, setkávání rodin, dávání si vzájemně dárků a podobně, ten odpočinek, ale pro spoustu rodin Vánoce přinášejí stres, deprese nebo nějaký smutek, protože třeba v okolí těch Vánoc někdo blízkým odešel, nebo to vypadá, že ten odchod se blíží a mají z toho loučení obavy, je jim smutno. Co byste jim doporučila, nebo jak to vnímáte vy? No, to, že kolem Vánoc je čas rozjitřených emocí, to je pravda. A zároveň teď budu mluvit o svém osobním názoru. To, že k loučení a závěru života patří smutek, je taky fakt a vlastně si nemyslím, že to je špatně. Zároveň je fajn, když kromě smutku se tam dostane prostor třeba i pro vděčnost a pro vzpomínky na hezké časy, co ty lidi spolu prožili. Takže třeba ty Vánoce můžou být i příležitost zavzpomínat, jak to bylo, když
nevím, byly děti malé, nebo když jsme byli při síle a mohli jsme ještě dělat věci, na které třeba teď už nám ty síly nestačí. Nebo často lidi právě vnímají velmi pozitivně, když vidí kontinuitu svojí rodiny. To znamená, když se můžou potkávat s dalšími generacemi. Ale tady je zase potřeba mít cit pro to, aby to nebylo zatěžující. Že občas návštěva pravnoučat na hodinku je fajn a na půl dne už může být pro někoho moc a příliš vysilující. My se pomalu blížíme k závěru našeho rozhovoru a já se vždycky našich hostů Alojzových otázek ptám, co byste doporučila té vaší cílové skupině, čili všem, kdo pečují o blízkého na sklonku jeho života? Je těžké dát nějaké jedno konkrétní doporučení. Z podstaty naší služby věříme a doporučujeme, aby i ten pečující dokázal najít čas na odpočinek, aby si odlehčil, aby si nechal odlehčit a ulevit, protože jenom tak se bude moct dál dobře starat. Těch způsobů, jak to udělat, je víc. Mít profesionální službu, nebo si taky umět říct rodině. Často to je tak, že se rodina nabízí v takovém tom obecném řekni, jak ti můžu pomoct. A lidem je hloupé říct, hele, tak mi uvař. Nebo co kdybys přišla jednou týdně vyluxovat. Nebo co kdybys tady teď s tátou 4 hodiny poseděla. Takže nebát se říct si konkrétní požadavek na nějakou pomoc. No a věc, která se možná snadno řekne z odstupu a hůř se dělá, když někdo pečuje, zvlášť když pečuje dlouho o svého blízkého, má ho moc rád, nechce o něj přijít, tak se ale někdy dostane do situace, kdy už se hlavně stará o ty hlavní životní funkce. Hlavně, aby člověk se najedl, aby potom se vyprázdnil, aby se vyspal. Takže se stává z člověka, osobnosti, lidského příběhu, když to přeženu, mašina na příjem a výdej. A je to škoda, protože pak i ten pečující je z toho ve stresu. Že ten jeho blízký nejí tolik, kolik by si přál. A když sní, tak mu pak je špatně, nebo pak má průjem, nebo pak má zácpu a nese to sebou další důsledky. A vlastně ta péče se stane jenom soubor tady těch praktických úkonů. A je to vysilující jak pro pečujícího, tak pro toho nemocného. Takže moje doporučení by bylo, cíleně si uvědomujte, že ten, o koho se staráte, je člověk, s kterým jste prožili pravděpodobně kus života. Chvíle hezké i chvíle možná těžší, ale je lepší vzpomínat na ty hezké. A právě třeba profesionální služby můžou pomoct tím praktickým, co se týká hygieny, nebo i třeba pomoci, když se člověk nenají sám, potřebuje nakrmit, trvá to dlouho, pečujícího to může vysílit, tak se nebojte třeba zrovna na tyhle věci se domluvit s pečovatelskou službou nebo s nějakou službou osobní asistence nebo odlehčovací službou, aby vás tady v tom někdy zastoupili a aby vám jako pečujícím zbyl čas na to si spolu třeba sednout a dát si kafíčko a nemuseli jste pořád jenom řešit to praktické. Super. Já, Martino, vám moc děkuju za to, že jste odpovídala na moje Alojzovy otázky a přeju vám za celý tým nadačního fondu Seniorina, ať se vám ve vaší smysluplné práci daří i nadále. Děkuji moc za pozvání. Naschledanou. Pečující mohou využít také odlehčovací službu Centrum Seniorina nebo se setkat s odborníky v Alzheimer Café. Pomáháme lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám prožít ještě radostný čas.